Ahoj přátelé, vítám vás na mém kanále Vaření je zábava. V dnešním videu bych vám rád ukázal, jak si připravuji kuřecí stehna z noky. Očištěná kuřecí stehna si okořením solí, granulovaným česnekem, mletým kmínem, kořením na kuře, pepřem a sladkou paprikou. Stehna přendám na misku, přetáhnu potravinářskou fólií a dám přes noc do lednice. Druhý den si nejprve nakrájím veškeré suroviny, které budu k vaření potřebovat. Na silnější plátky si nakrájím žampiony a jednu kapii. Na měsíčky si nakrájím jednu žlutou a jednu červenou cibuli. Větší šery rajčata překrojím na čtvrtky a menší rajčata stačí rozkrojit na polovinu. Na plátky si nakrájím kousek pórku a dva stroužky česneku. Veškeré suroviny by měly mít zhruba stejnou velikost. A to nejlepší nakonec. Anglické slaniny kupte v celku nejméně 300 gramů, aby vám po nakrájení aspoň 200 gramů zbylo. Nevím jak u vás, ale u nás se anglická slanina strašně rychle ztrácí. Když mám vše nakrájené, tak to můžu jít zkompletovat. Na spod misy dám jedno balení noků, sherry rajčata, cibuli, kapi, žampiony, anglickou slaninu, česnek, pórek a vše dochutím solí, oregánem a pepřem. A aby se měly noky v čem uvařit, tak přidám jeden hrnek vývaru a jeden kelímek smetany ke šlehání. Jako poslední přidám naložená kuřecí stehna, zakryj pokličkou a dám do vyhřáté trouby na 200 stupňů, kde to nechám péct zakryté hodinu. Během pečení jsem to trochu vařečkou promíchal, aby se noky nepřilepily ke dnu. Po jedné hodině pečení pokličku odstraním, stehna pomažu výpekem a nechám dopéct, aby byla kůžička pěkně dokřupava, zhruba dalších 30 minut na 200 stupňů. Zhruba po hodině a půl mám hotovo a můžu jít servírovat. A jsme u konce dnešního vaření. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mě podpoříte lajkem, nezapomeňte si dát odběr, zvoneček, aby vám neuteklo další video, které si pro vás připravuji. Přátelé, děkuji vám za sledování a budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se fajn a přeji vám dobrou chuť.